Takže zdraví všichni pařené a pařmenky, mé jméno je Buk a vás vítám u dalšího pokračování Uhry Crysis 2. Tak my jsme na cestě k tomu vědci, nebo aspoň myslím, že to je vědec. A v našem obleku se aktivoval nějaký záhadný skript. Nikdo neví, co dělá. Možná to jenom bude něco stahovat z našeho obleku, třeba nějaký pěkný pištičky nebo obrázky. Něco jako půjčičový vir, necháme se překvapit. Tak toto jsme viděli už minule, respektive četli a poslouchali. Tak nech mě běžet, jo, my jsme vlastně bez nábojů. Tak tohle bylo docela zlý, no díky. Tak, otevřít. Jsi v pohodě? Co jí děláš, volíš ze štrubky? Tak si to nech. Tak, 500, 500, 500. Ty bo, 12 tisíc, dobrý jo. Nechcem nic. Tak, zrušit takhle. Zatím si budem šetřit. A, tady se jde ven. Tady se taky jde ven. Jako kdyby byl nějaký náboj, tak já bych se nezlobil, jo. Nevím teda, čím budu zabíjet. Dobrý nervák. Asi mě chce zabít. To není zase tak dobrý. Já nečum z toho okna, ještě tě uviděj. Tady bych se toho stvím. Tak, bomba. Jož, sakra jsem vystřelil, to jsem nechtěl. Ups. Tak, teď se musím dostat nějak tamhle. A to bych tam se doskočit, že jo. Tak tebe zmátím. Dobrý, teď se někam schovat. Tak jak já se pojedu, co? Nepovídej. Pohodě. V pohodě, neboj se, mám to pod kontrolou. Tak. Tak, tady dostanete kotel, to zmlátím. Počkej, už mám náboje. Mám? Tyva, proč jsem nemá to reflexní mířidlo? Ale už se můžu zvolit, bomba! Tak, to je přesně to, co jsem potřeboval. Aniže máme náboje, to je důležitý. Bez nábojů není žádná sranda. Au, počkejte. Ty vole, granát. Au. Ježiši Maria. Ten pitomej granát. Já se z toho... Dobrý. Bomba. Jsem tady. Tak. Tohle si vyměním. Tak, ano. Moment, kde mám přeskočit zbraň? Tady. Takhle. Tak, zvýraznit. Chyba jsem si deaktivoval neviditelnost. Boha jeho. To není možný, tyba, já tuhle hru prakticky i totálně neumím a failuju to, jak to jde. Tak znova. Já to povím jinak. No jasný. Ne, to nevyměňovat. Počkej, co je brokovnice a co tam... Počkej, tohle zrušit? Ne. Tohle se nechat. Mám v tom bordel. Nesrchám tohleto, takže... Neviditelnost. Ještě asi je označit. Tak.
Teď pomalu, v klidu, pěkně, odpráskneme. Počkej. Ježíši, mě už klepne z tohohle. Počkej, já mám zase reflexní mířidlo. Skrytce, skrytce. Ježíši Maria. Tohle je bombový díl. Tak. Hlavně potichu a pomalu. Ahoj, všechno vše vidím. Tak teď dostanete kotel vy a ne já. Už mám pod kontrolou, nebojte. Už to je v pohodě. Snad. Jo, to už jsem viděl. Tohle ten dialog. Jo, on je na autíčku, debil. A pak se mu to střílí, že jo. Počkej, tohle to je nějaké lepší samopal, než to, co jsem měl předtím. Ale dochází mi náboje zase. Ty, od co ty střílel, debil? Ty, oni mě fakt chtějí asi sundat, debilové. Helikoptéra! Já mám vlastně ještě jeden raketomet. Bomba. Nikam neutíkej. Doufám, že... Ne, není mrtvej. Bez munice, ok. Aha, tady mám něco ještě. Dobrý. Tak, je mrtvej. Jo. A teď hledáme nějaký náboje. No tak sušenkama to asi nespravíme. Moment. Takhle. Náboje na E? Tak ne no. Tak jsem vrtník odletěl. Jo, bomba. Jsme potřebovali. A... jo. To nechci. Proč to ukazuje? Když nechci, aby to ukazovalo. Nějaká munice, ale ne do tohohle. Raketomet. Tady. Koukám, že máme bombastický stavy, munice. No, co děláme? Vyskáčeme jak Superman. Jasný. Sakra, vrtulí. Nebo že by ne, ne E vrtulí. Ty, co to bylo? Munice. Bomba. Počkejte, bazooka ne? Tady. Nic tady nezbylo. To těch tam je. Granát, ok. Nečum. Ty jo, jak dělají kotouly, sakra. A u tý zbraně se nějak rychle spotřebovají náboje, až moc rychle. Na to, že moje míření je takovým způsobem, že vystřelit se zásobník na jednoho vojáka, se nemím trefit. Tak, no, to budeme za chvíli asi bez náboje zase. Dobře, tak tady to už trošku polevilo. Trošku se to vyčistili. Já tady mám jump nahoru, ano. Jenčko, no. Target is moving northeast along the FDR on foot. Grid notation Delta 79. Ještě jak to pěkně říká, kde jsem, tyjo. Ježíš. Nějaké nějaký kryty možná. Oh, co to třísklo auto? Nikam nechoď. Tak, tam toho se musím nějak zbavit. Já jsem udělal celý družstvo, že by bylo až tak dobré. Ty, co to je? Můj se mě zvolit jak takovýhle rtán, jo. No, opa. Ahoj. Tak se skočit, jo, z mostu. To se nestydíte. Tak bez pozvání. Vylez. Ukaž hlavu. To je nějak rychle. To, no, už jsem bez náboje, to je boží. Co, kde je ta druhá zbraň? Tady.
Maximální munice, aha, oni používají tohleto, ne tu druhou. Její. Vadí. Jak jsem daleko ještě? Proč mi to neukazuje? Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Pískání aut. Zemětřesení. Pěkný. Pěkně to šlo dolů. Jako já jsem se rozlížím a nic. Aha, technický posun. No a? Co já s tím mám dělat? Nechci mi sprintit hlavně už. No, tak půjdu to i dolů, no bože. Tak, tady se taky jumpnu. Tak, a je to cajk. Nanovize. Ne, nesnaším nanovizi. Už je aktivní, jo. Dobře, takže jdeme dál. To tady fakt vůbec nic nevidí. Vrtulník. Sakra. Na co běží ta nanovize? Na energii. Tak. A. Au. Pryč. Počkej. Jo, já se vám také prostřím skrz. Teď tu díru. Teď tebe taky vidím. Respektive nevidím, ale vím, kde seš. Tak tebe na té věži. Ne, to jsi zrušil. Jo, tak o tebe je postaráno. Nebyl, že tady ještě někdo byl. Tam něco běží. Tak tady bouchá. Ještě se kraju. Čím to po mně seka střílej? No, nevadí. Prostě tady pozabijím. Ještě jakoby tady řvali za mnou někde, nebo tomu přede mnou. To prostě se pustí, že za mnou. Tady. Hej, to je moje místo, to byl můj nápad, tak se střílel přes to, jo? Tou dírou. Tak vymyslete si něco vlastního. Tak pokračujeme, odprášili tady všechny auta. Dobrý. Nechtěj vidět. Do auta. Ty oni mají jako ba... Jo, to je tank, do prdela. LOL. A to se jako posra v kyně, ne asi. Já si mám auto před tankem. Tady furt tady nejsou nějaký vojáci. Je, to mám obejít nebo? What the fuck? Ježiš, asi nějaká překážka. Tohle mám podle mě rozbít. No ten tank to má rozbít. Jsem prý, vem se nějaký auto. A, ah, díra ve... Do země. No a co? Vyžeňte ho. Jej, to není dobrý. Fuj. Tak se zaplavím zase. Je takhle. Kde jste? Takhle hnusně, z zálohy běžete. Vyžeňte ho. Kde je? Je tamhle. Dobře. Tak. O, ty vole, vlastní tank budeme mít. Měli jsme si za auto. Já vím, že to mám rozbít.
Uvnitř. Jak poznám, že to je mrtvý. Jde to rozbit vůbec? No, nevím. Počkej, kudy mám jít? Není to mrtvý, nebo je? Nikdo ví. No, to je jedno, já to valím rozhodně pryč. To je bombastický vlastní tank. O, rakety. Ní. Jo, nepřevracej se, nepřevracej se. Zjistil jsem... Co? Střílení? Nemáš. Je pryč. Vedle. Vůbec. Dobře, takže mě mají sundat. Vidím, se jim to nedaří. O, auto. Počkej, chci sundat ten vrtulník. Jo, boží. Haha. Ježi, už trošku čudím. Tak to abych už radši jel. Mě trošku čmoudí. O, další tančí. Nevydržel. Toto postavili bariéry docela rychle, týpci. Tak. To by bylo vyřešený. To moc rychle to nejede. Tak to co neděláme. Je, další vrtulníček. Nemáme sice bazuky, ale nevadí, máme tohleto. To je taky dobrý. Vážnou hrozbu. Tanky. Bomba. Tak počkej, pozadíme. Ne, já už čudím, já čudím. Tyjo, proč jsem taky zaseklý blbě? Možná mrtvej. Zase jsem to nebo trošku hořím? Ne, dobrý. OK, takže už můžu... tak taky vraky. Uhněte! Překážíte trošku. Fajn. Tady jdem pěšo. Scéně toho. Chudák já. Ty vole, nechtěl bych být těma vojákama. Co je tohle velká šipka? Nevím, něco rychlýho. Už to není. Tak. Dobře, nějaký checkpoint by to chtělo. Ty vole, nečekaně vykouk. Munice, dobrý. Hej, počkej, ty vole, já jsem chtěl munici. Gold, no, Gold, kde seš a kde jsem já? Doufám, že jsme už někde blízko sebe. Já to jsem já, to je on. Mhm. Ježi, on se něco posral. Bomba, tyjo. Koukám, že mi hodně pomáhá. Ježíš, loading, to mi tady chybělo. Ke konci dílu vždycky loading. Nik jsem to nezasloužil, nik jsem byl celý rok hodnej. No, od nového roku ještě není zase tak dlouhá doba. Nevadí. Bylo to baratelní krysa. Uložit. Hej, kde jsou ty náboje? Dobře, myslím, že jsi to uložilo. Ty jo, já jsem taky náboje, co tam byly. A já jsem je nesetil sebrat, to jsou parchanti.
No, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte naše webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím zdar.